bezpečnost. Téma, které hýbe napříč celou společností. A právě o ní si budu povídat s hejtmanem Plzeňského kraje, panem Josefem Bernardem. Dobrý den. Dobrý den. Pane hejtmane, zejména v Plzni jsou velkým problémem momentálně agenturní pracovníci. Výjimkou mezi nimi v poslední době nejsou ani napadení, ani vraždy. A samozřejmě v Plzni se pomalu objevují místa, kterým je lepší se po setmění vyhnout. Tak se vás ptám, je situace stále pod kontrolou? No, na přímou otázku přímá odpověď. Já si myslím, že je situace pod kontrolou. Jenom zdůrazním, že ty vraždy, které jste zmiňovala, tak jsou mezi cizinci. Že zatím není nějaké závažné napadení cizince a našeho občana. A ještě bych možná upřesnil jednu věc. Ten problém není jenom plzeňský, je, když to zjednoduším, po celé té ose a dálnice Tachovsko, Stříbrsko, tam, kde nám vyrostly velmi intenzivně průmyslové zóny, tak tam samozřejmě oni potřebují tyto agenturní pracovníky. Nicméně ono je to lákavé téma na to, aby jsme zase děsili občany. Já si myslím, že situace pod kontrolou je. A pak, když někdo v Plzni má dojem, že tu vznikají jakési no-go zóny, tedy zóny, kam se někdo bojí, tak je nutné to okamžitě komunikovat s panem primátorem a ten má dneska prostředky na to, aby kontaktoval policii a zvýšila se ostraha v těchto místech. My jsme se opět zeptali obyvatel Plzeňského kraje, jaký oni mají názor na bezpečnost v Plzni, tak se podíváme. Já do města v noci nechodím, takže nevím, jestli bych se tam cítila bezpečně, ale co říká vnuk, tak říká, že tam je to nebezpečný, tak nevím. Bojím se teďko už někam jít, no, ani do divadla nechodím nikam. Proč? No protože se bojím, že mě někdo okrade. Tak jsme slyšeli odpovědi, ten strach v obyvatelích Plzně skutečně je reálný. Co vy na to říkáte? No já na to vlastně navazuju na tu moji předchozí odpověď. Já si myslím, že to trošku živí i média. Když si skutečně vezmete zase data, statistická, dáte si je vedle sebe, tak výrazný nárůst zločinnosti, zejména té těžké zločinnosti, není. To, co nám narůstá, je taková ta obtěžování, takový ten neklid pouliční a rušení veřejného pořádku. Ale tím já neříkám, že bychom neměli dělat nic. A můj názor je, že bychom měli vytvořit prostředí nulové tolerance. A my na to samozřejmě budeme reagovat i z kraje a určitě se na to dál v rozhovoru dostaneme. Samozřejmě, další otázka v podstatě je, jak Plzeňský kraj ovlivňuje bezpečnost? No přestože v tom nemáme žádné kompetence, tak něco děláme, snažíme se. A my jsme udělali takové memorandum o spolupráci s ministerstvem vnitra, které nám umožňuje dvě základní věci. První je, když nám právě začnou vznikat některé zóny, kde už si lidé, občané neví rady, tak můžeme zintenzivnit dohled, kontrolu, když ztrácí pocit bezpečí, chci zdůraznit někde občané. Jsou třeba vesnice, kde se udělá ubytovna, těch cizinců tam víc, ti lidé jim nerozumí, oni mluví cizí řečí, je to takový zvláštní pocit a bojí se oprávněně o bezpečí svých domovů, o své děti. A do takových rizikových míst my můžeme zintenzivnit to působení policejních hlídek. A ta druhá oblast asi s tou memoranda, která je důležitá, je oblast legislativy. Já jsem prostě za sebe jednoznačně přesvědčený o tom, že máme problém v působení pracovních agentur. Máme jich tu moc, my musíme snížit jejich počet, tak aby jsme je mohli kontrolovat. A myslím si, že by měla být daleko větší zodpovědnost agentur za tyto zaměstnance. A můžou to být různé kauce, může to být povinnost zajistit lékařské ošetření, povinnost zajistit důstojné ubytování, tak aby nebydlelo v jednom bytě 12 lidí. A když za to nastavíme vysoké pokuty, systém kontrol, tak ono to bude trvat třeba rok, ale když budeme důslední, tak nám tyhle ty negativní jevy zmizí. Obecně v Plzni nejvíce Ukrajinců, Větnamců, Bulharů a Rumunů. Ano, máte pravdu. Máte nějaké informace o tom, která z těchto národnostních skupin je nejproblémovější? Je, tak to bych strašně nerad něco takového říkal. A i bych nerad porovnával, kdyby Češi byli vystaveni stejným podmínkám. To znamená, že byste dva roky byla tak jako já jsem dva roky strávil na vojně a umím si představit to prostředí, které tam je. Takže budete někde dva roky pracovat, budete v nedůstojných podmínkách na ubytovně a tak nevím, jak by se chovali Češi ve stejných podmínkách. Takže už vůbec nechci hodnotit národnosti, pro boha, jenom to ne.
Ještě chci možná zdůraznit jednu věc. Kromě toho my jsme zareagovali velice operativně už v tomto roce ve spolupráci se starostama a vyhlásíme program, který umožní starostům žádat o dotaci na platy městských strážníků. Moje představa je, pakliže nějaký problematický území máme, například okolí Stříbra, Stříbrsko, a že se dá několik obcí dohromady, posílí se jednotka městské policie ve Stříbře, 2-3 strážníci mohou potom působit v těch místech okolních, na těch jednotlivých vesnicích. Jiné řešení neexistuje. Nulová tolerance, pakliže někde problémy jsou, musíme tam zintenzivnit kontroly a musíme těmto lidem, kteří ty problémy vyvolávají, jednoznačně naznačit, že to tolerovat u nás nebudeme. Pakliže se to u někoho bude opakovat, tak ve spolupráci se zaměstnavateli a ze starosty docílit to a tito lidé radši od nás odejdou. Dobře, tím bych téma bezpečnosti uzavřela. Děkuji za dnešní povídání. Já děkuji, nashledanou.